Takový slábobku, ty. Bubeš, vydeš mě? Dobrý? No takhle jo, když budeš pokračovat dolů, tak to je dobrý. Ukáž, mrkáš. Člověče! A ještě mučička, vytíhaj to! Jedem! Hej, čumíš, co tě vydáme? Musíš točit proti směru, ne? Ona jde. Urlí, kurva, ty vole. Jo, dobrý. A teď? Co teď? Hej, hej! Já berem vrchy. Vy do piča makarony. Nemám zapnutou kapsu, mám jí klíče od auta. To bude prdel. Co se holce líbilo na tom, když jsem říkal Six Young Boys? Se na nás podívala, tak věřte. No a? Byla to nepravda? No právě tak. Jsme recyklovaný seniori. Na úhlu pohledu. Ale uklízej klíčky, za chvilku to jede. Klíčky starou. Tady je času, tady je do kopce. Tady je času 6,5, 3 prdele a kousek chleba k tomu. Já říkal například, máte chleba? Mám. 3 prdele. Tak já se koupím až večer přijdu z tury. A to tam nebudeš, ale. Já tam nebudu. Vy jste říkal, že máte 3 prdele, no to je 6 půlek, kdy bude v hajzlu. Co ti to? Nabírám. Ještě ne, tady to nabere. Ještě zapraví. Rovnováhu udržovat, rovnováhu. Nestavíme, máme zpoždění. Ty vole, to nejde. Za ty prachy, co je sakra držet, nemůžu, já si to nemůžu. Zaber, kurvo. Že nás to vůbec vytáhne, co? A skončili jsme. Má co dělat. Tak jsme došli. Tak pánové, vystupujte. Zdar babí. Nás to trošku vyců. Ne, tady Mustafa Pekundu už ještě nejeli, víš nahoře. Ty vole, jaké jdu prům tobě. Jsem ty moje pouty. Tak a zprava voda, zlevo tanky. Plachá na nohy. Hodně pojď. To asi dělaví, loď se potápí. Nemusí trošičku omočit. Kdyby bylo ono. Když se zbál ze ský, jak bych celá byl, bys mohl jet včera. Ale tady po tobě zbydou tohle. No. Co říkáš? To je možno tady, kůže. Já to jsme nepotřeli tu. Wow! Říká, že cákám. A jdem z kopce! Wow! Chtěl by to babu. Nějaký vyšší, takový ten. Vyšťáka nějaký. Ježišmarja, tohle ne. Ne, jak to vyjde, dobrý. Ty vole! Proto jsem přemýšlel, jak se otočíme. A Jarda je umytej. Tady taky to stříká. Kryčák, ale ty jo, to tak ještě v tom na tom jako chčemíš, víš, tam celá myšlí. No. To je dálka, to je velmi klidný, to dobává. Toto trvá. Houpite, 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 houpite. Tu píseň houpavou. Do prdele, záda máme, to je dobrý, budou mokré. Ještě nevím, jak se to otočí. Já si tomu trošku otočím, no. No, nebo točí. Já se ne. Já tam jdu zádama, ne zádama. Halt fest, hold on, please. Bitte festhalten. Halt fest, hold on, please. Bitte festhalten. Tak já nevidím. A držíme. Hej, berem. Věděli, že zároveň
jsem okrejtej. A nejvíc je Jirka. Mám mokrou brdelku. Mám mokrou řičku, botu, řičku. Vystupuješ. Ty smrádě toho je. No pagadí. Máme žerema. Tam bude. Ne, už ale takový, nejdu. Poklej, máme všechno, zvory. Nezdržujem. Mám pokrytý katě,